Dneska v pátém elementu jako poslední, už je tady se mnou El Nino, ahoj. Servus. Já jsem se trošku bál, aby si došel, jestli si nešel někam na fajnovou chaličku. Legendární hláška, legendární hláška tyhle z tvýho výstupu, když se jel do Vídně nakupovat. To s tím se asi baví podle mě celá republika, jako proč si tohle natáčel? Chtěl si ukázat, jak se máš? Ne, tak takových videí vznikne ještě hodně a každý normální člověk pochopil, že prostě je to prdel, jako jak od těch hodinek, tak od Gracu až po nevím, prostě normální člověk s tomu zasmál a šel dál. Jasně. A teďka k tvojí desce, ty makáš na Asociálově, je to tak? Přesně tak, no. Jak to vypadá? No, Asociál už točím, už jsem začal, mám natočený asi 4 věci. Dořešujem teď akorát hosty a vyjde to na Mafia Records labelu. Mm-hmm. Tam ti vyšla už ta první, ne? Ta první. Ano, no, přesně tak. Antikrist vyšel pod Antikrist, Mafia, no. Pod Mafia. Ty byly nějaký různý problémy, to si furt vole oddaloval nějak, furt blablabla, to trvalo třeba půl roku. No, ne? Ale to furt padá na mou hlavu, ale už jsem asi 800krát vysvětloval, že prostě byl problém ve sponzoru, který se změnil. A to, to není potřeba teďka řešit. Mě spíš jenom zajímá, jestli teďka to už bude jako lepší, jestli to fakt bude tak, jak kdy to má vyjít vůbec. Představu. No představu mám koncem září, vypadá to na začátek října. Pomaličko. No. Ne, ale teď řešíme hodně, jako, hodně hostů, no teď. Vynechávám spoustu raperů, na CDčku nebude snad žádný raper, možná kromě Rytmuse, a který tam asi stejně bude nakonec zpívat, takže... Rytmuse máš teda dohodlýho, jo? Rytmuse mám dohodlýho, no. Jasně. Když to, jak, když to bude... tam, co tam budeš mít teda za hosty? Já počítám třeba taková Martina Balogová, asi tam třeba bude, ne? Nebude to, nebude to. Nebude. Bude tam Monika Bagárová, bude tam Martin Chodur. A dál nevím ještě. Kde bereš tyhle ty lidi, prosím tě? V hospodě. V hospodě, Martin Chodur, jo? prostě nevím, znám Moniku Bagárovou, jezdím s ní na spoustu akcí, kde tady tyhle lidi potkávám právě. A zjistuju, že ještě jsou lidi, kterým prostě sláva nestoupla jako do hlavy. Jakože třeba Martin Chodur. Prostě je to člověk na úrovni, skromný, inteligentní. A viděl on tě naživo? Neviděl mě. Neviděl mě naživo. Aby s tebou chtěl pak něco dělat, že by byl takovýhle bubák. Ale slyšel skladby, viděl fotky, viděl videa, všechno. Prostě v pohodě. OK. Produkčně, produkci tě tam dělá kdo? Máš tam ty? Produkci tam budu mít jenom pár skladeb, já sám za sebe. Pak tam bude El Murdo, Fosco Alma, Bokišek a DJ Ferry. To je takový mladý kluk, 15letý prostě, který... Je cigán, abyste se, nevím co z toho, ale prostě je to člověk, který má v sobě talent, který mu když řeknu, že chci tohle a tohle, tak to prostě do půl hodiny... Cimbála na mrzpánku tam. Do půl hodiny to má prostě hotový a když mi to prošle, tak vždycky odpadnu, takových okay, prostě no, tak to talent se překvapit. Ty jsi tady dneska hlavně kvůli dvou videoklipům, nám spíš kvůli jednomu, ale teď si v premiéře pustíme videoklip, kde jsi jako host kapely Neslovenská. Jsem host v tracku u rapera ze Slovenska, který se říká Poster, skladba se jmenuje Nemůžeš pochopit a natočili jsme k tomu prostě takový klip, který je dělaný na zeleném pozadí, vytvořený město, takový futuristický klip, takový jakž takž. Tak vy si to teďka všichni dejte. Poster, poster. Jel z levice a Mikuláš. Ona zákon není, není, ona zákon není. Od mala nechci žít podle vašich trapných pravidel. Od mala chci jen snít, nikdy Bůh se za mě nestyděl.